Ale dobře, i teď v tom stávajícím modelu vy jako komise rozhodčích přece nasazujete i ty lidi na VAR, ne? A hodnotíte je, dáváte jim tresty. K tomu se ještě dostaneme. Takže jak, že to není jako pod váma? Nerozumím. Samozřejmě to tak je, ale školení těch lidí prvotních, kteří tam jsou nebo kteří přijdou, jde za ním. On je vyhodnocuje ty situace a my se na některých rozcházíme, samozřejmě. A jde o to, že by ten výstup z té komise měl být jednotný a neměl by mít specialista na VAR jiný názor na danou situaci a komise rozhodčí další názor. Teď to je tak, že teoreticky vy jako komise rozhodčích můžete daného varistu pokárat, potrestat a Michal Beneš ho třeba pochválí, jo? Že to vidí jinak, třeba. Tak z minulého kola, jestli si dobře vybavuju, tak jsme měli, a to bylo i v novinách, my jsme měli jiný názor na ty situace, které nastaly, než specialista na VAR. Mm-hmm. A proto si myslím, že by to mělo... V tom zápase Bohemian Slavia. Proto si myslím, že by to mělo být pod jednou střechou.